Tvoje filozofie jako udělat to, co nejodolnější. Ano, myslím si, že jakoby ekologie, když každý se na to podívá důkladně, že teda vemu nějaký jádro, brousím ho, je z toho prach, všechny tady ten prach taky někam musíme dát, nedechá se to dobře. Pryskyřice, výroba pryskyřice, nedělám se na něj, že jsem taky jednou někde čet, já ten surf nevezmu a nedám ho na kompost, ta pryskyřice se prostě nerozloží. Takže za mě ekologický způsob výroby surfu je, aby když si koupím jeden, měl jsem ho dlouho. Když budu mít každý rok jeden, může být ekologický jak chce, ale když budu mít prknu, který mi drží 4-5 let a pak se ještě nikomu prostě dá rád, že je použitelný, skvělý. Takže filozofie, ano, radši si přeplatím, koupím si jeden, nechci mít každý rok jeden. Koupit se prkna z Decathlon je sice fajn, nedostupný, ale... Takže vyvíjejme. A takový ty ekologický materiály, prskytice a tak, existuje to jako, nebo to je jako reklamní bullshit? Já si myslím, že jakoby otázka, čemu říkáme jakoby ekologický. Ekologická může být výroba, ekologický může být použití a ekologický může být zlikvidování toho materiálu pod tím. Třeba tady to je chemický materiál, který ekologický vůbec není, abych se toho měl nemohl ani bolíznout, nic, ale když to stvrdne, tak se na to můžu nakrájet večeři a doma je v klidu sníst. Takže když to vytvrdne, je to úplně... Když to vytvrdne, tak je pro mě ekologický. Ale zase není ekologický v tom, že se rozloží. Takže to je to samé, jak když ekologicky vyrábíme elektřinu. Není to úplně ekologický. Takže za mě dlouho jsem nad tím přemýšlel a myslím si, že je lepší vyrobit něco v rámci možností průměrně a ono, jestli na jednom prkně budu ekologičtější o 30 nebo o 40 gramů, mě asi nezabije, když ušetřím celý prkno, který bude vážit potom 2,5 kg. Takže za mě spíš bytelnější, kvalitnější než ekologický. Hlavně každý masový spor nikdy v životě nemůže být ekologický. Myslím si, že cestování z Evropy přes půl světa za tím, že si ekologicky zasurfuju, není ekologický. No a River? River je pro nás ekologicky a současně je dostupný. A takový ten hejt, jak lidi jako je půlka surfařů, který jako River nepokládají za surf a druhá půlka, která prostě... Já si myslím, že bych nikdy nesrovnával ježdění na oceánu a ježdění na jakýkoliv umělých vlnách, ať jsou prostě krytí, ať jsou prostě v řekách. Nikdy bych to nesrovnával. Jsou to dvě prostě úplně za mě rozdílný sporty, který jsou si podobný, ale ty prkna fungují trochu jinak. Jsou ty prkna jiný. V oceánu se taky musíme vyrovat jiných věcí. Ano, nebude to asi vlna, která mě drží pod vodou prostě 2 minuty, to ne. Ale představa, že se jednu hlavou o beton mě taky asi úplně nenadchla. Tam pak může být 0,5 metru. Takže myslím si, že to má jakoby každý prostě něco do sebe. Samozřejmě surfing na oceánu tady díl a kdo je v oceánu, tak bude říkat, že river surfing ne, kde je. Tady v Čechách, v Evropě, tak zase bude podporovat tohle, protože ano, já tady nemám svůj plácek za barákem, tam si můžu jít zase surfovat. Takže za mě, jestli jako někdo chce být ekologický, vidět proč je takhle na Evropě jako my, tak je asi lepší ta řeka. Surfcema. Tak, je to dostupný. Je to pro nás takový teda bizární záležitost, ale to byl skateboarding taky. Teďka to lidi jakoby hodně uznávají, takže já si myslím, že se s real surfingem stane to samý, doufám, co se skateboardingem, že na nás koukají divně a pak to bude uznávané. A je spousta lidí a firm, kteří do toho investují a myslím si, že v posledních 10 let už se to posunulo fakt mnohem dál. Teďka tvaruju tady ten rail v první části, kterou dojdu vlastně z kraje na kraj, to propojím. Teď jsme úplně na začátku výroby teda, jo? Jakoby. Přesně tak, od základu vlastně teďka je vytvarovaný tvar toho surfu pomocí šablony. Ten už mám. A teď tvarujeme rail.
A to tvaruješ jen tak jako, že jak tě to napadne, nebo? Teďka, kde mám koncovou vlastně tady tu čáru, tak tam končí vršek toho railu. Jo. Pak bude rail a malý kousek zmizí idol. Takže teďka vím, že budu mít takovouhle tloušku toho railu z boku. A ty děláš jenom s polystyrenem, nebo i jako PUčka? Polystyrenu EPS to je podle mě lepší, protože pěna se prostě podle mě promačkává. Pěna asi lepší, že je taková ucelenější, ale tohle to má osvědčený materiál, takže... Ucelenější, jako co ti myslíš? Že ta pěna nemá mezi sebou jakoby podle mě tolik toho vzduchu. No a když propojím oba dva ty raily, tak aby nebyl vlastně takový ostrý, tak mezi nima udělám další, prostřední a vždycky, když udělám ten rail, tak to má nějakou vzdálenost. A ten přesně zapíšu a tady v podstatě vidím úplně celý tvarování toho prkna. Tohle jako, jakoby list k tomu jednou prknu, jo? Tak, k tomu prknu. Pak je tam všechno vlastně to, jakoby to tvarování, tady pro koho by mělo být, jak by mělo být velký. Tady je vlastně celý ten, jenom čistě ten rail, toho jak to vypadá. Takže příště, když budu potřebovat ten rail větší nebo menší, tak přesně vím, kde můžu ubrat a přidat. Kde špička, kde detail? Nechceš? On náš to asi podle finboxu. Ale je freestylovější, protože jak říkám, na našich, jako některý umělý volná špička vadí, ničíme, proč je teda mít. A co nás zrovna našlo, něco si myslím, že není úplně potřeba. A je to takový banánek. Taková freestylovější záležitost. To je pro takový ty magory jako Honza, ne? Tak, a jak říkal i Janek, jako že není potřeba tam. Doufám, že jemu se bude tohle taky líbit. A jako fakt trošku to připomíná ty démony, ty těma railama asi, no? Je to hodně těma railama a ty raily si myslím, že jakoby nejsou úplně od nich jakoby daleko. A vakuace finboxu. Co znamená vakuace finboxu? Vakuace finboxu, věc, cesta, kterou bych chtěl dít. Máš to i tady vlastně napsaný, Vacuum Technology. Vezmeme finbox, uložíme ho tam. Tak my ho znova přelaminujeme. Může, to je veškerý problém těch finboxů. Vzniká tam spousta vzduchu. A jelikož vemu takhle karbon a zvakuju ho, tak já jsem schopný přesto v podstatě dát folii, vytáhnout ten vzduch a můžu tam nastavit třeba 3,5 atmosféry. Takže do věci, která je měkká, kterou já bych v podstatě jakoby větší silou promáčknu, tak jsem schopný přitlačit třeba atmosférama jenom vzduchem. Takže se mi vytlačí všechny ty vzduchové mezírky. Tady je vidět, jak je to na sebe úplně přicuclý. A dostane to i jinou strukturu. A proti tomuhle já můžu dělat tady to. Můžu na tom skákat. A prostě úplně prvnáčku. Takže čím méně vzduchu, tím líp. No ale v té pryskyřice přece není vzduch, když to tvrdne stejně, ne? Dej mi minutku. Tohle máme ten rail třeba, který zase, tohle není ta evakuace, ale máme měkký záležitost. Máme samotný rail, který tam není, je čistě jenom pryskyřicí přidělaný, nebo jak bych to řekl správně, zalaminovaný. Přes tohle máme další vrstvu, i laminace. Raily se neskládají samozřejmě jenom z toho a předmět a sklolamina. A tohle je ten veškerý problém, když se jenom laminuje. V této části to tam drží, že to tam přitiskneme, jenom přitiskneme. A u toho váku to tam není přičištěný, ale přilisovaný. Já nevím, jestli to jako... Přisátý, já nevím, jestli to dobře chápeš, že drží to. Já tady v tom jsem schopný udělat prostě chybu. To vákuum není schopný udělat chybu. Ten samotný prostě rail je jenom vrstvička té laminace.
není na tom ani žádná vrstva nic a my se v podstatě z nějakého takto měkkého materiálu dokážeme dostat na prčí, který už se deformuje, ale nezmění tvar, ale je promáčklý vevnitř. Takže když se tam dá tkanina, tak jsme zase na další vyšší části. Tady možná uvidíš úplně nejlíp, jak to zbělalo, tak to je ta poškozená část. Ale drží to pohromadě. Ale drží to pohromadě. To dělá hodně ten aramid, že když já vezmu bez railu, tomu nějaký karbon, který je jakoby tvrdý, tak mě to drží pořád ten tvar. A mně se nestane to, že by se mi vlastně tak jakoby vyštípnul část toho railu. Že není potřeba potom opravovat tolik ten základ. Tohle je to úplně topu. Vždycky. Mám Finbox, který prostě, když je problém, že ho většinou zarazíme. Já mám Finbox, na který já můžu skákat. A zůstane mi prostě pořád naprosto úplně stejně. Nepraská právě, protože on drží ve finále celý ten tvar, takže když budu mít prkno, do kterého prostě udělám malinký ring, tak prostě tam budu mít prskyzici prasklou a už se dostanu na jádro, který mi nasákává. Ten aramid pomáhá tomu, že to drží ten tvar, i když to prkno bude vypadat jako na kterém je zjenda, tak prostě funguje v celku, prostě nebude nasákávat tu vodu, budu mít takovou žvěkačku, na kterou si pořád můžu zajezdit. Když tam udělám malinký ring a budu na tom jezdit týden, nasáknu to vodou, tak už to ani v podstatě pořádně neopravím. Mm-hmm. To je moje oblíbený, 4-5 let starý prkno, teda domlácený jako blázen, je to všechno opravovaný. Ale pro mě taky srdcový a to si myslím, že taky málo kdo jakoby, málo kde si člověk může zařídit, že dám na to prkno komiks. Můžu mít na prkně komiks, který si můžu i číst. Dá se vyrobit opravdu cokoliv, záleží. Jenom na představost. Bugs Bunny z 80. let. Co je tohle za věc? To je list na skimboardy, do kterého se dá matrice, která je prohlá, do toho se dají díhy, jedna vrstva, lepidlo, druhá vrstva, lepidlo, třetí vrstva, lepidlo, podle toho, kolik chceme vrstev, jaký chceme tlustý, a to se dá ten matrice. A celý se tady to vlastně vyheveruje až dolů a ono to zmáčkne tu matrici. Tak mi vyjede prohlej kus, který je obdělníkovej, a ten já vyříznu do takovýhle šablony. A pak nám vznikají prostě takovýhle skimboardy, na kterých se můžeme jezdit sami. A tamhle to je skimboardová dráha. Skimboardová dráha, která je v zimním stavu. Co je na tom nejtěžší vlastně na tom čipování? Čipování podle mě nejtěžší za první. Naučit se ty tvary. Naučit se, když tady uberu 7 cm a pak 4, jak vlastně ten rail vypadá. A když se vlastně naučím úplně přesně, jak to potom vypadá, tak si můžu vymyslet rail, nebo vím prostě, jak vypadá, a pak ho vytvarovat. A občas se stane, že člověk někde probrousí, což je prostě u tohohle materiálu problém, takže z toho buď je pak jiný prkno, anebo je to prostě špatně. Člověk může Dá se to pak jako zalepit to, ten polystyren jako opravit, nebo to musíš vzít celý nový vkus? Dá se opravit, dá se v podstatě zachytovat, nebo dá se tam dát nějaká jakoby část, ale nechtěl bych si kupovat nový ser v nějakých 20 tisíc, který je no, po začátku zalepený. A pak takový ty vrstvy, ten glasenk a tak, tak to je méně těžký než tohle? To si nemyslím. Myslím si, že jakoby umět si připravit si ty věci jakoby fakt opravdu přesně je možná ještě asi těžší. Takže každý všechny části jsou důležité. Každá část je důležitá. A když třeba tady nechám nějakou maličkou dírku, která bude fakt úplně miniaturní, tak na té laminaci to uvidím. A v té dírce může vzniknout vzduch a jakmile tam vzduch pod tou laminací, tak je to prostě špatně, je to překvapivě křehký a nekoupil bych si.
No a ty tvoje prkna jako mají nějaký originální shape, nebo čím se liší od ostatních? Proč si koupit tvoje prkno? Od ostatních se liší tím, že tam, kde jezdíme, tam si děláme ty prkna. Myslím si, že někdo, jako, kdo jezdí někde úplně jinde, nemůže vidět, jak funguje to prkno u nás. A třeba tohle prkno je na Brandeis, který vlastně by člověk mohl v podstatě jezdit jenom na pěňáči, ale tím, jak je mnohem širší proti jakýmukoliv jinému. Je prostě úplně mnohem širší. Tak se na něm dá jezdit Brandeise, tady na tomhle jsem Brandeise ani nepostavím. Ale to mě hezky udrží a můžu mít pevný prkno do Brandeise. A nejezdí tam na pěňáč. Tohle je toho vyšší část. Já vlastně musím oddělit tvrdý materiál od měkkého. Takže nesmím poškodit tu pěnu pod tím. Počkej, tvrdé, já myslím, že to je celý jedna pěna, ne? Nebo jako, jak to myslíš? Nebo to myslíš ten... Tady to je dřevo. A já když samozřejmě tím hoblíkem zaberu do tohohle, tak mi to prostě úplně zmizí. No, tady vlastně řeším rovinu. A když mi ten stinger vystoupne tady, tak bych vlastně nebyl schopnej to obrousit. Protože je to uší, a tím už se dostanu do toho stingeru. Tak je to v podstatě hoblík, který... je uší. Je to truhlařina. A můžu to zbrousit i tady. Přesně tak, je taková truhlářská práce. A zase všechny tyto jemné části se musím vlastně vybrousit a když je odstraním, tak se dostanu o maličku níž než je ten stinger a ten potřebuji zase zbrousit. Protože kdybych tady měl třeba malou dírku, to je tady, a dám na to laminaci, tak zase tam vznikne vzduch. A v podstatě místě, kde šlapu nejvíc, to můžu promáčknout. No, to já mám produpaný po první sešně vždycky. A to je právě ono. Takže ty furt jenom ubíráš vlastně, jako během té výroby. Furt jenom jakoby ubíráš, no, já počítám už na začátku toho jakoby stringru, který je v topu, už ubírám a vím, že uberu na každý straně jako minimálně 3 mm. No a tady ten rail, vlastně máme takhle úzoučkej. A veprostřed je takhle široký. Takže člověk v podstatě musí docílit toho, aby na straně to prkno bylo úzký, lehký, ale současně i široký, aby mělo vztla nějaký. A tohle, co drží v ruce, to je jako stringer vlastně teda? To je šablona toho stringeru, který vlastně já můžu taky jakoby upravovat. A když si vezmu dva různý. Taká dýha nebo co to je? Tady to je obyčejná překližka, protože to jsou šablony. Jo. Ale jinak používám leteckou, která je vodě odolná. A já když udělám to prkno a vím, že tady se mi to zvedá málo nebo hodně, tak zase dokážu vzít tu samou šablonu z toho prkna předtím a o něco ji předělat. Tady je vidět, jak je rozdílná třeba tady. Takže každé prkno vlastně můžu upravit přesně podle toho dalšího a dělat ho lepší a lepší. A někdy člověk dostane do ruky prkno a něco mu na něm jako vyhovuje a říká si jenom tady, kdyby to bylo maličký kousek prostě trošičku jinak, bylo by to skvělý, tak to se dá vlastně tady tím zařídit. Aha. Je to taková paměť, databanka, všeho. Pak je druhá možnost, CNCčko. Jiný možnosti nejsou. Odlejt se to nedá najednou, jak to ví nějak jako? Odlejt? Dala by se udělat forma. Dala by se udělat forma a v té by se to v podstatě dalo lisovat. Myslím si, že by to byl asi jakoby nejlepší způsob, jak to prkno vytvořit i zalaminovat, ale člověk by utratil strašné množství peněz na tu formu a pak bych mohl udělat jenom to jedno. Jakákoliv úprava by prostě nešla. Jako vstřikování nějaký takový, kdyby se udělal? Tak. V podstatě by se vzala tady ta forma do toho tamto a zavakuoval by se to úplně celý. Ale pak by už člověk nemohl změnit absolutně vůbec. Totální průmysl by to bylo se. Tak no. Jak dělají takový ty prkna, prostě ty čínský fabriky, když to chrlí, tak je vyřezávají z takovýho nějakýho shapeu? Jako, tady se vemu CNCčko,
Třeba vyřezávají. Ale prostě ten blok, tak já to tam jenom zalepím, můžu to tam házet, házet a ono mi to vyjíždí ven. Hmm. Oni to prostě na maličku prostě upraví a dej to někomu, kdo to prostě přelaví. Hmm. Je to ne. Je to mnohem rychlejší. Ale takhle člověk může dostat pečnout přes některý chce. Číňani nevědí, na čem jezdíme. A je to si myslím taková citová záležitost surfy, jako jak když tady ten surf začnu, tak minimálně třeba za měsíc ho prostě mám hotový. A to mi připadne jako, že fakt znám každý kousek, prostě každý detail. Hmm. A člověk si takhle jakoby může říct přesně prkno na přání. Pro nějakýkoliv. Líbí se mi hodně na těch prknech i to, že vlastně on je nedělá do špičky, že? Řekni mi, co se ti líbí. že ty prkna nejsou do špičky, ty brďo. Že prostě my nejvíc kurujeme špičky, že, na štvanici. Občas zkouší prostě udělat zaoblený nose, což by mohlo být super. Ale bude to tam chybět jako při těch zatáčkách nebo něčem? Ne, když se podíváš, tak to má celkem velký za rádius, takže by to chybět nemělo, no. Jako to je rocker. Třeba to olejově nechybí. Michalovi taky ne. A Brandej se, když se to vyřeší, tak taky ne. Tady jako prostě vidět rozdíl mezi dvouma vrstvama. Mám ještě jemnější. Dostávám si části, že to vypadá jako pěna. A je to rozdíl pouze tří vrstvy. Ale ty tejly, jako ty máš takový placatý, mi přijde, nebo se mi to zdá? Tady u tohohle ne, ale tam nějaký to prkna, co se viděl na štváně. Takže není ten tejly docela jako rovnej. Přesně tak, a já jsem na štváně ještě nejel a vyrábil jsem tam prknul, což prostě bylo jako docela peklo. Vycházel jsem z Brandejsa, bylo potřeba, aby to neslo, ale na štváně se dá jezdit na prkínku, takže není potřeba, aby to jakoby úplně neslo. Uh-huh. Takže tady ten pomocí. A když to nese, tak je to potřeba, když je to placatý, tak to víc jakoby nese, jo? Víc to nese, protože to funguje jako skimboard, že ta voda z těch stran neutíká tak rychle. Jo. A tady v tomhle, pomocí vlastně Dave'a, už je to hodně, hodně všude vybraný. Aby vlastně fungovalo tady to jako dost freestyleový, je vepředu vybraný skoro stejně jako vzadu. Ještě s tím, že je potřeba, aby tam v podstatě rychle mizela voda. Takže tady až na ten stinger to bude ještě všude vybraný. A tady v tom kanálku pak může hodně odtejkat voda. A takový nějak jsem někdo mi říkal, že je modní teďka, že jsou vlastně tady takový ty konkávní prohlubně. Slyšel jsi o tom? Tady bude jedna, nepřipadne mi jakoby fajn dělat dvě, protože jakoby čím můžu ukázat dole jedno takový prkno, čím jakoby rychlejš podle mě utýká ta voda, tak je to na jednu stranu jakoby lepší. Ale myslím si, že je důležitý rejly z této části. Bylo zvyklé, že tady byly ostré hrany nějakým způsobem. A to bude vidět tady. Jsme byli zvyklí na takovýhle ostré hrany. Což si myslím, že za mě jako není úplně dobrý, protože já když pojedu do strany, tudy, tak narážím na ostrou hranu. Podle mě je důležitý, aby byly vybraný dál, aby to víc odpouštělo v podstatě v té zatáčce. Okay. A takže celý šejp se vlastně dělá teďkonc a to laminování, tak to už je všechno hotový vlastně jako v tomhle smyslu. Laminování tím už jakoby tvar určuju teďka úplně naprosto všechno. Při laminování pak určuju materiály, tvrdost, odolnost. Dost vlastnosti jakoby toho prkna, protože přece zvolení jakoby různých materiálů tak je pevnější, pružnější. To všechno se zvolí. To je asi jedna podle mě z těch nejsložitějších věcí, že prkno musí být na obou dvou stranách stejný. A já když budu mít CNCčko, tak je to jednoduchý na počítači. Ale prostě tady brousím a měřím prostě pouze rukama. Takže já když si jakoby vezmu, jak je široký tady, tak úplně naprosto to samý. Musí být prostě na druhé straně. A ne, nemůže to být jinak. Jinak budu mít prkno na jedné straně uší, z druhé širší.
To je důležitý, jakoby si myslím, u měření těch railů. Kdy tady mám nějakou tloušku a o 3 cm dál už je to uší. Takže já musím mít v podstatě to samý tady, to samý tady. A nemůžu to mít. Tady vidíme, jak se ten rail vlastně zúžuje. To zvrábil tady tu věcečku? Jo. A já vidím, že předek je uší. Nejzadek. Mnohem. Tak to je v pořádku, to má každá holka. A tail máme úplně nejhustší. Nepřipadne mi zase dobrý, když je to moc úzký, pak by se to lámalo, ničilo. Já si jdu i do rukavice. Ruce je skvělá, není vidět, ale neodpouští. Teď vlastně připravení na další vrstvu laminace. Vám a pevnost prkna taky záleží na tom, kolik tam dáme vrstev. Já když tam dám jednu topovou krásnou vrstvu, tak to prkno bude prostě jak peříčko. Ale když tam dám 3-4 vrstvy, tak mi vznikne prostě pevný. Ale zase může praskat, takže jakoby každý to dělá jinak. A tady ty raily, co tam jsou? Co to je za raily? A to je karbon a kevlar, jak ho známe. Jinak je to uhlí a aramy. A mají dvě rozdílné vlastnosti. Karbon je tvrdý a může o to víc praskat. A vůbec není pružný. A aramy je houževnatý, na tom prvně, potom dynamický. Takže i když jakoby tady vznikne nějaký ding, prostě pak maličkej, tak ten aramid to mnohem líp pohltí. Vyrábí se z toho neprůstřelný listy. Takže karbonem to proletí, praskne. A aramid je houževnatější, že to zastaví, takže se nám nenaruší ta vnitřní jádro tolik. To na tom prkně je dynamičtější, že kdyby to prkno bylo celý neprůstřelný, fakt jakoby prostě tvrdý, pevný, tak by člověk, jak na něm jezdí, šlapé, mohl víc prasknout. Ne, aramid je pružnější. Má krásnou zlatovou barvu. Všechny ty designy se tam dávají předtím. A ty tam prej laminuješ nějaký fotky, to i vidím vlastně, co to je za fotky? Tady jsou fotky vlastně z našich známých vln, který si myslím, že zná každý. Nazare, tady Maverick. A výhoda je si myslím takovýhle prvně, který nejsou sériový, že si tam člověk může dát jakýkoliv design chce. Na dalším prvně jsou zase dvě úplně jiný světový vlny. Tady je jedna z mých oblíbených. Simpson, oblíbeného. Tady je vlastně ten papír, co jsem dělal nahoře, tak tady jsou ty raily dokončený, vypsaný rozměry, tady i vzdálenost finů, protože finy samozřejmě taky záleží na tom, kde budou. Takže tady to je celá část, co se vyšejpuje v jedné dílně. V druhé dílně je další list. Samozřejmě pro nás důležitý, kolik tam té pryskyřice je, protože za prvý pro příště víme, kolik jí tam můžeme dát a víme i hmotnost. U každý vždycky, když minujeme, si napíšeme další krok a na tady tu vrchní vrstvu použijeme 200 gramů pryskyřice. Dáme do jednoho 100. 50. A ty opravuješ taky, nebo jenom děláš nový prkno, když by někdo chtěl? Já opravuju, ale radši dělám nový, protože samozřejmě se všem je strašně moc práce. A když je to taková oprava, co si tady dělá Honza, tak to zabere skoro stejně, když tady to celý zalaminuju. Webu, tak tam bude jakože teda nějaký konkrétní prkna, nebo jakože ty lidi se můžou vyrobit? Konkrétně jako prkna, v podstatě převážně bych chtěl tady ty raily, ale výhoda toho je, že člověk si může zvolit levnější prkno, když třeba teda nechce jakoby raily být, že ho obouchá, ale může si zvolit i prkno, který je vystužený úplně všude a hlavně je důležitý podle mě svůj vlastní design. Může tam být úplně cokoliv. Je vlastně ve finále jedno, co tam dá.
Takže to se konkrétně domluvíš s tím člověkem jako dopředu, jako tak, jestli chce HD, jakoby raily nebo něco? Přesně tak, jakoby můžou tam být HD raily, můžou tam být jedničky, finboxy, můžou tam být dvojky, RCS je samozřejmě podle mě základ. Teďka bych dával... Co je základ? Ty RCS dvojky, myslím si, že ty budou už asi úplně všude a raily buď carbon, anebo Kevlar s tím carbonem. Otázka je taky, kde jakoby všude člověk ty raily chce mít. Myslím, že budeš dopředu, kde prostě ulepí nose guard, bude věřit jenom těm stranám. Mně se furt ničí taily, jo. Jo, a když si vezmu takhle dvě pryskyřice, které budou vypadat úplně naprosto stejně, může být úplně rozdílná vlastnosti. Některý jsou tvrdý, některý pak jsou pružnější a některý můžou být až tak měkký, že se prošlápnou třeba na té pěně, ale neprasknou. Některý můžou být tak tvrdý, že by se tam vytvořily jenom dírky. Hlavně, co mě baví na pryskyřici, že je zelená. Třeba teďka to tvrdidlo je zelený. Takže já mám pryskyřici, která je zelená a ona, když vytvrdne, tak je naprosto úplně čirá. A my máme jednu část, co zbyla v kelímku. A jaký problémy s bublinkama nebo tak to nemáš? Problém s bublinkama už nemám, protože většina těch lepších pryskyřic, které jsou samozřejmě drahý, tak mají odpěňovače. To znamená, že do té doby, než ta pryskyřice zgelovatí, než tvrdá, tak by ty bublinky se měly ztratit. Tady v tom jsou bublinky. A vidíš potom, že oni v podstatě mizejí. Je důležité ji opravdu strašně moc promíchat. Pokud nebude promíchaná složky A, složky B se nesmíchají a ani jedna bez druhé nevytvrdne. Není to pak broušitelné. Je důležité pryskyřice dostat opravdu všude. Ona stéká, takže je dobrý udělat vršek. A měla by mít všude naprosto stejnou vrstvu. Což u určitých tvarů pro holubní si pryskyřici je rozdíl, protože ona je v podstatě, když to řeknu, samonivelační. Takže pokud já na druhé straně budu mít někde vybráno, tak ona tam zateče, protože tam bude větší vrstva. Tady všude na těch railech nesmí být ta pryskyřice moc tlustá. A vybíráš se ty výrobce, jako to zkoušíš prostě různě? Pryskyřicí jsem vyzkoušel už strašně moc a zůstávám u jednoho jediného prodejce, který je takový jako mým malým sponzorem. A pracuju pouze s nima, protože některý lidi, některý výrobci vám dají to, co mají. Některý výrobci jsou schopní namíchat. Při odběru určitého množství úplně přesně. A jakož na to, aby člověk tady tomu rozuměl a řekl, dokázal přesně říct, co chce, tak by musel být opravdu chemik. Takže oni mi něco vyrobí a já jim řeknu, jestli je to správně. Dá se vybrat doba tvrdnutí. To je český výrobce, teda? Tohle je český výrobce. Mm-hmm. A hodně věcí se snažím brát z Čech. První dostupnost, člověk se může spolehnout, že to zůstává. A jelikož to jsou všechno jakoby tohle celá světové věci, tak to byl celý problém najít spoustu českých výrobců, ale zůstáváme doma. Odkud je to vláko aramidový? Tak to vymyslel Čech. Koupili to v 80. letech Japonci a vyrábí to doteď. A my si to musíme nechat dovážet až z Japonska. Jako zbytek celého světa. A proč nepoužívají všichni takovýhle jako tvrzený raily a tak jako to drahý ty vlákna, ty tkaniny? Ty tkaniny jsou drahý,
samozřejmě je to mnohem pracnější. A myslím si, že ve velkém průmyslu je pro něj důležitý čas. Takže dávat tam třeba, když tam dávám ty raily, tak samozřejmě raily potřeba nechat vytvrdnout. A zase o dalších 12, 24 hodin pokračovat dál. To je zase jeden den, takže je to pracnější, dražší. A strojově to jde vůbec dělat tohle tam? Strojově asi, jak říkám, šlo by to. A musel by si mít jednu formu, která bude dělat pořád prostě naprosto úplně to samý. I na tu tkaninu, jako že bys to tam dával nějakou? I na tu tkaninu. Dají se používat i takovýhle materiály, Megatouch, který já když nastříkám na tu tkaninu, tak ona mi tam drží naprosto úplně přesně pevně, ani se mi nehne, což je u toho railu, jak vidíš, tady prostě problém, je to malý proužek prostě na straně, takže ten já tam můžu nastříkat a můžu to rovnou přelaminovat. To samé by se asi dalo dělat v té formě, ale muselo by to mít všechno za ten samý rozměr. Což je nuda. Což je jako nuda. Ale těch vrstev vydáme několik. Používám dolů dvě a nahoru tři, protože dole samozřejmě není taková zátěž. Většinou problém tady, když mi prošlapeme. Kde se to prkno nejvíc ničí? Všude. Všude. Jak do? Ale myslím si, že raily samozřejmě a neuměli glonáky, boxy jsou docela problém. Ale jinak prkna všude, protože když se vezmu, že já na tom chci skákat, já na toho chci kopat, já na to chci prostě padat, mátit tím po beton, a je to, když to řeknu lidsky, polystyreny, na kterým je prostě tak jemná slupka. Dík. Dík.